Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Sterak, a já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server Sofite.cz. V tomto videu se podíváme na hru Natural Selection 2. Tuto hru jsem koupil na Steamu s brutální slevou, pokud máte o tuto hru zájem, já jsem si na ní delší dobu brousil zuby, doporučuji sledovat Steam, jsou tam není brutální slevy. Ale nyní k samotné hře, toto video bude video z jednoho zápasu, já se pokusím objasnit veškeré prvky nebo spíše schopnosti, které hra má a ukázat vám, zdali tato hra stojí za vaše peníze srovnal bych tuto hru k kombinaci Starcraftu 2 a Counter Strike. Na jedné straně máme lidi, což jsou modří, na druhé straně máme rasu jménem Kara, což jsou mimozemšťané a jak můžete vidět, fungují tak jak jakže jsou mimozemšťané. Místo toho, aby používali elektřinu jako lidé, používají tyto tyto slizy, které jsou na zemi, na kterých mohou stavět něco jako nemrtví v Warcraftu 3. Dále toto je jejich hnízdo, které se samozřejmě nesmí zničit, teda v případě v případě Kara a jejich cílem je spapat všechny, všechny lidi, jako právě tady můžeme vidět čtveřici. Všichni tyto hráči, nebo spíše tyto postavy jsou hráči, jsou to jedním člověkem řízené, nebo spíše jeden člověk je jedním člověkem řízená postava. Existuje tady kapitán, nebo spíše commander, který je zde, který se schová do této koje a který všechno řídí, vidí hru podobně jako já a staví, hraje klasickou tahovou strategii, nebo spíše real-timeovou strategii označuje jednotky, říká jim, kde by měli jít, staví budovy, staví elektřinu. A tady můžeme vidět aktuální progres jednotlivých výzkumů, který je dost kritický pro to, aby jednotlivý tým vyhrál. Tato hra je velmi, velmi, velmi komplexní. Abych to řekl, abych řekl pravdu, tak tahle hra je dost složitá. Já mám odehráno několik Hodin, ne zase zrovna moc, ale ani ne málo. A pořád nechápu některé prvky, je to dost složité a v tom je ta zábava, je to velká sranda. V tomto videu se definitivně nebudu snažit objasnit všechno, v tomhle videu se spíš budu snažit objasnit, co ta hra vážně nabízí. A pokud máte zájem o komplexnější pohled na celou hru, doporučuji podívat se na můj kanál, kde se na tuto hru budu definitivně soustředit hodně, protože hra je naprosto perfektní. A pokud uvažujete o dobré strategii s takovým nádechem do, do akční střílečky, tak toto je vaše volba. Takže máme na jedné straně naše mimozemšťany, naš na druhé straně jsou to obyčejní lidé. Každá mapa má pět takových základen, kde se dají stavět buď to, buď to ty hnízda, nebo tyhle command centra. A všechno funguje jinak u každého týmu. Velice se mi líbí, že to není prostě, jakože mimozemšťani jsou takový jiní, ale střílejí, musí stavět tyhle budovy a tyhle. Ne, je to úplně něco jiného. Když se podíváme na lidi, tak tohle je jejich command center, kde člověk prostě vejde a tam všechno řídí. Toto jsou, já si myslím, můžu podívat i lepším pohledem, Jo, tohle bude mnohem lepší pohled. Objasníme si nejdříve jen tak v rychlosti lidi, pokud teda najdu. Ano. Tak to vypadá, když se spavnujete. Když umřete, tak se nejdříve musíte spavnout zde. A tento člověk nyní může jít do akce. Počkáme za chvíli, pravděpodobně někdo se chvíli zemře. Nebyl bych tak optimistický, že někdo umírat nebude. Tíhle lidi jsou naprostí. Spousta lidí je tady nováčků. Včetně mě. Kde jsem? Já tu nejsem, ale jsem nováček. A cílem teda je, abyste se, abyste se samozřejmě nenechali zabíjet a pokud zemřete, tak se stane tohle. A jdete znovu do hry. U mimozemšťanů je tomu zcela naopak. Mimozemšťaní to mají úplně jiné. Mimozemšťaní jsou jiní v tom, že oni nepoužívají různé teleporty, aby se spavnovali. Oni to používají jednoduše takhle, že vytvoří, nebo spíše komandr, aspoň myslím, vytvoří přesně tohle na zemi, toto vajíčko. A lidé se do toho vajíčka můžou spavnout. Klasicky umřete a Poté se objevíte ve vajíčku. A následně z vás je tento hnusák. Kde je? Někdo? Někdo to není? Ano, tady můžeme někoho vidět. Ne, to jsou lidi. Dobře. Najdeme si nějakého mimozemštěna. a to je přesně to, co jsem hledal. Kterého jsem si omylem překlikl. Tohle ne. Tohle. Toto je klasický základní mimozemšťan. Základní forma, ze které do které si vylíhnete, pokud vás teda nezabijou, do které se vylíhnete, pokud uh, se jakkoliv nebudete vyvíjet. Třeba tento člověk, tento hráč, je jakýsi support. Mimozemšťané mají na výběr, pokud se pletu, pokud se nepletu, myslím, pět celkem různých, různých tvorů a každý z nich je v něčem unikátní. Tohle je spíš takový support, jak jsme mohli vidět tam toho pterodaktyla, tak ten spíš tak trochu lítal. Další, ten ještě ani není a nikdo ho tady podle mě nemá. Nebo spíš nikdo na něj nemá pointy, tohle je ten pterodaktyl, ten samozřejmě létá, létá hrozně rychle, dokáže rozsevat takovou, takový smrad, který zabíjí, střílet. Je to fajn, taky dokáže kousat a to je nepříjemné, pokud člověk ví, co s ním má dělat. No a v druhé řadě, v další řadě, ale tady koukám, že nikdo není skalk, no tady nikdo není. A je tu jeden, ale to nevím, jestli ho najdu. A ne, to by mohl být on, ne. To bych udělal ukázat, protože ten je dle mého nejlepší. Ehm uděláme to asi úplně jinak. Ještě že? Ještě že. Tak to uděláme jinak. Podíváme se tady, a on se jmenuje Logis. Tady to je on, který právě zemřel, to je ale štěstí. U lidí je to tak, že máte prostě normálního člověka, na kterého si můžete brát různé zbraně a spoustu jiných věcí. Když se podíváme zde, tak lidé tady mají něco, čemu se říká zbrojnice, nebo spíše zbrojírna, těžko říct, jak se tomu říká česky. Podíváme se, kde jsme na mapě. Tady, dobře. Jo, tohle nepřátelské hnízdo zrovna. Takže se podíváme sem. Já bych to chtěl ukázat přímo, abyste věděli, co tak. Tak tady to přesně není, ale kdyby to tu bylo, mělo by to tu být tady. Tohle armory, nebo klasická zbrojírna, k tomu přijdete, dokáže vás to olečit, dokáže vám to koupit, nebo spíše prodat nové zbraně a je to dost kritická stava pro jakéhokoliv člověka. Další věcí jsou tady tyhle energetické články. Já jsem ještě úplně nepochopili jejich funkci, protože někde se objeví, někde ne. Zkrátka, když vidíte tohle a jste mimozemšťan, tak vaším primárním cílem by mělo být přijít k tomuhle a začít do toho kousat a zničit to. Proč? Protože tohle napájí celou, celý tento segment. V momentě, kdy se vám podaří zničit tuto, to místo, nebo spíše tuto budovu, tak se stane něco, já teďka se podívám, jestli tady něco takového je, ale vypadá to, že to tady není. Zkrátka, zasnou se světla. Což na jednu stranu si říkáte, zasnu se světla, co se děje. Přestane fungovat elektřina v celém segmentu a v druhé řadě přestane fungovat hlavně veškeré budovy a lidé nevidí. Mimozemštění si můžou přepnout na takový speciální pohled, kdy vidí prakticky všechno a vidí hlavně život, takže jakéhokoliv člověka ve tně spatří bez problému, je to takový pohled predátora. A ti teda, ti teda jsou v klidu, když je tma. Zatímco lidé mají, mají poměrně posrandě, protože bez toho ani moc nemůžou... Žít bez elektřiny. Jejich budovy fungují na tom. Tady dole vidíme aktuální stav výzkumu, tady máme pointy, tady máme výzkum pro kára. Takže toto jsou výzkumy zbraní. Tady máme brokovnici, mini, wieldry, což znamená, že tím můžeme svářet různé věci, jako třeba vytvářet překážky v podobě svařených dveří, a přesto se nedá přelést, aspoň mimozemšťané přesto nedokážou přelést, mimozemšťané dokážou dělat něco alternativního, ale to dokáže dělat jenom ten support, ten malý, tlustý. A tady vidíme krásný souboj. Tady vidíme moc hezký souboj, tak já si přepnu do no takhle, budeme se dívat na tento souboj, protože tady se bojuje o základnu, jak můžete vidět, tady je konkrétně hnízdo, nepřátel, které je zneviditelněné. Tady je, ano, přesně tahle budova dokáže zneviditelnit, ale jenom, ne, ne, ne úplně samozřejmě, ne, neznamená to ultimátní nesmrtelnost, ale znamená to, že pro hráče jsou neviditelné, dá se to samozřejmě nějak vylepšit. A tady máme jakousi armádu nepřátel, nebo spíše přátel, těžko říct, pokud chce, jste na, jste, na, straně lidí nebo mimozemšťanů, mě osobně více baví mimozemšťané. A ta, ti tady už mají dokonce armory, mají tady teleport, mají tady prototype lab, což je nepříjemné, protože tam se dají kupovat jetpacky a jetpacky je něco velice nemilého. A tady se velice, velice usilovně bojuje o tuto základnu. Proč se bojuje o tuto základnu? No pokud ji zničí, tak samozřejmě přijdou o pointy, přijdou o dost kritickou stavbu a můžeme vidět, že teďka tato hnízdo dostává pořádnou čočku. Je tady pár mimozemšťanů, ale oni si nechcou troufnout, samozřejmě na ně útočit, protože lidí je více. Lidí je o hodně více, a lidé taky samozřejmě mohou střílet z velké dálky a mimozemšťané je velmi těžké hrát za mimozemšťana a zabíjet někoho. Aspoň já jsem to sledal velice těžkým. Samozřejmě střílet je taky dost dobrá sranda, ale pokud se mimozemšťan, tak musíte kousat, musíte skákat, musíte lézt po zdech, což mimozemšťané dokážou a to není vůbec sranda. Takže hnízdo už nemá žádnou zbroj a nyní už to dostává kritické rány, ale vypadá to, že lidé by se mohli stáhnout, pokud na mapu přijdou, ale vypadá to, že nepřijdou. Všichni mimozemšťané jsou u Pipeworks, a vypadá to, že toto hnízdo padne. Na mapě jsou další takové, jak můžete vidět, oranžové části. To je větrací šachta nebo větrací systém. A, no, a takhle vypadá zničení hnízda. Což znamená, že toto místo nyní začne pomaličku umírat. Veškeré tyto, veškeré tyto zelené hnusy, které mimozemšťanům umožní se zneviditelnit, vyšují regeneraci, umožňují stavbu pomaličku, ale jistě začínají mizet a lidé na nich můžou stavět. Přesně teď si tady postavili power node, to znamená, že v tomto segmentu nemají mají elektřinu a můžou začít stavět své vlastní budovy. To je extractor, který generuje příjem prakticky, na mapě je dost míst, nebo já přesně nevím to číslo, ale je tady spousta míst, kde si člověk může postavit tyto extraktory. U mimozemšťanů to jsou takové velké, oko. A cílem je samozřejmě jich mít co nejvíce. Dole můžeme vidět, Dole můžeme vidět, nebo spíše nemůžeme, ano, já si takhle se takhle zapínám mikrofon, to dělat nebudu. E, dole můžeme vidět, já se to přepnu do tohoto pohledu. Tady vidíme aktuální počet research pointů, nebo spíše jakýchsi pointů. Dále tady máme lost, což znamená, kolik celkem ztratili, což je samozřejmě číslo, které chcete, ať je nejmenší. A totál je, kolik jste získali za celou mapu. 7, znamená, že 7 za každý jakousi periodu času dostanete. Třeba má, vidíme, že máme 16, teď už jenom 6, takže bude 22, pokud se nepletu. Pokud si jí nekoupí, ano, 22. A mimozemšťané mají pouze 2. V této mapě ve 12. minutě a 37. vteřině to poměrně dominují lidé. Není to zase taková ukrutná dominace, ale vypadá to, že lidé to mají poměrně jisté. Kdykoliv začne prohrávat váš tým, můžete to své znak komandra. A komandr právě odstoupil. Komandr u Káry odstoupil, nebo Kár, Kár, těžko říct, odstoupil, a to není dobré, protože bez komandra se nedá hrát. Komandr musí stavit budovy, musí musí zajišťovat, ať máte dostatečně upgrady, ať vaši mimozemšťané se můžou zneviditelňovat, skálka, mají regeneraci, štíty, všecko možné. A pokud komandér neodvádí dobrou práci a nerozdává dobré příkazy, je, nenaviguje celou hru, tak je to špatné. Komandér je velice, velice nevděčná práce, protože na jednu stranu, pokud to děláte dobře a váš tým je blbý, tak prohrajete a je to vaše vina. A na druhou stranu, pokud jste vy špatný, tak prostě to nemá nic cenu řešit, to je jasná prohra. Komandér by teda měl být někdo, kdo je velmi schopný hrát a vypadá to, že Commander Ukary je zrovna někdo zelený, což znamená, že je to nováček, hráč, který nehraje dlouho. Vidíme, že u research, research u lidí proběhl no, velmi zajímavým způsobem. Oni už mají dokonce, myslím, že to jmenuje Exosuit, což je de facto takový obrovský robot. De facto obrovský robot, kterého definitivně nechcete potkat při cestě domů z večerní oslavy, řekněme to slušně. A je to něco, co opravdu je nemilé v případě, že jste mimozemšťan, vzhledem k tomu, že to má obrovskou palebnou sílu, spoustu životů a většinou to má za sebou pomalu. Má takovou malinkatou armádu. Já bych chtěl vidět, jestli tady Černou nahoru není už někdo, kdo by to mohl mít. Já se podívám a vypadá to, že ne. U lidí zatím nikdo nic takového nemá. Samozřejmě je to nevyvážené, tyhle hry jsou teďka, hlavně teď jsou takové nevyvážené, občas se to prostě nedaří, protože hru hraje spousta lidí, kteří opravdu netuší, co mají dělat, vzhledem k tomu, že hra byla teďka ve Slevě. Takže je dost pravděpodobné, že hru budete hrát, pokud budete hrát, tak se vám prvních pár her nebude dařit a vaši spoluhráči budou naprostí idioti, nebudete vědět, co máte dělat. A proto doporučuji sledovat tutoriály, které jsou na internetu, je tam opravdu spousta. A to je konkrétně Fate, pokud se nepletu. Koho to sledujem, koho to sledujem. Tohle pokud se nepletu Fate, to, že jsou tak průhlední, znamená, že jsou neviditelní z jakéhokoliv důvodu. Třeba tato medúza, může zneviditelňovat. A Fate je úžasná věc, která se umí teleportovat, ale bohužel mimozemšťané to nemají vyzkoumáno, takže on se umí jen tak, umí jen tak skákat rychle. I tak je to dost silné. A je to dost silný hnusák. Poté, když už se umí teleportovat, tak je to naprostý predátor, který prostě zabíjí lidi na potkání a je to něco, co opravdu nechcete potkat, když jste člověk a hlavně ne sám. V hře opravdu závisí na... A tady vidíme vypnutou elektřinu. Kr no, je tady dost... Kdyby jsem byl člověk, tak tady nevidím ani ty červené světla, se mi zdá prostě úplná tma. A jediná věc, která by. A tady máme Exosuit s Dual Miniganem a dokonce druhý. Co to znamená? To znamená, že lidé prakticky vyhráli tuto hru. Vidíte, musí si rozsvítit, protože tady mají úplnou tmu, nevidí nic. No a Exosuity jsou něco, co je velice nepříjemné, protože mají opravdu velkou palebnou sílu a hnízdo, které tady, bude brzo zničeno a vzhledem k tomu, že je poslední hnízdo, tak myslím, že brzo ukončíme video z této hry, protože Nebude co natáčet, protože bude prohra. V dalším videu, jestli to teda půjde, tak se podíváme na jednotlivé rasy, ale nevím, jestli se podíváme tak dohloubky. Pokud máte teda opravdu zájem se podívat na pořádně na tutoru, tak eh, to bude na mém kanále, bude to na mém kanále ve velkém měřítku, protože tahle hra, hra mě neskutečně baví. Sice mi tady chybí jakési, jakési, jakási motivace, aby člověk hrál nějaké levely nebo odměny. Ale i přesto je to naprosto úžasná hra. Já vám mnohokrát doporučuji, abyste se na tuto hru aspoň podívali a pokud vám přijde aspoň trochu zajímavá, doporučuji si ji koupit teď, když je v takových slevách. Tudíž já vám tímto opravdu mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám toto video líbilo a doufám, že se společně uvidíme i u dalšího videa.